Let's go. Kámo, tohle vynese, jsi ready? Jsem, ty vole, jdem na to, ty. Co to je? Jo. Ty vole, tu už je páteček, ty vole. No jo, ty vole. Ty vole, se cítím jak paklič v pevnosti Bojard. Vole, uhni! Tak to bylo nejvíc realistický vykopnutí dveří. Kámo, reálně i když já ráno vstanu z postele, tak je to víc hlasitý, jak to vykopnutí dveří tady. Teď má paklič v pevnosti Bojard. Tvoje, uhni! Oh, co to je za záběr? Kámo, ber všechno, co se dá střelit. Čum, kámo! Kámo, do p***, ber to vážně. Jo, sorry, ty jo. Ty vole, co se tam děje? Ok, chat, já tohle promo skipuju, sorry, já nevím, co v něm bude. Jsi celý video, čau. Ne, nemáme tu cyberku, co? Ty vole, já mám bílej, si to bílej? Tak dáš mi to sem, mohl bych si jeden zůst. Mám nervy, ty vole, z tý kamery, a mě se bude chtít s*** možná. Webka, jo, já ji dám dolů, sorry. Ahoj, já jsem Monika. Já Martina, jí dám 20 let. Tak já jsem Kuba. Já Olda. Já mám 21 a jsme dvojvaječní. A jsme jednodvaječní. Čet, máte někdo sourozence, anebo ještě líp, jste dvojvaječní? Já jediný co, tak... No a dobrý, nebudu dělat žádnej vtip, to by bylo trapný. Dvojčata, přijeli jsme z Moravy. Yes! Morava! Let's go! Tak jdem na to. Tak ukaž, tak já vybírám, jo. Cítíte se někdy mentálně propojení? Tyve, jo, jako někdy asi, někdy určitě, tyve, ale teď se nespomínám, kdy, tyve. Jo, my jsme hodně. Mám 3 sourozence. Kámo, nechápu, jak rodiče, co mají víc jak 2 děti, můžou existovat. Já nevím, jak to dělají. No prostě je to hustý. No hodně propojení. My když třeba jdeme úplně random, tak si začneme zpívat jen tak, z ničeho nic. Úplně tak stejnou písničku, stejný slovo, stejnou úplně... Já mi přijde, že se vám stává často, jakoby, že třeba myslíme na to stejný. No, nebo třeba písničku, víš co, jestli zpívám, pak když slyším, jaký zpívá on, ty vole. Jo, to je pravda, kámo. Teďka jsem kam si šla, tak já jsem narazila do zadku a já říkám, tyjo, oh, můj zadek. To jsem, ty vole, byla a Martina, já jsem narazila. Jo, tak jo, tak ty jsi narazila. Já jsem narazila do plechu. Jo, ty vole, au, teď jsem tam začala cvičit, říkám si, mě bolí zadek, tak jsem tam začala procvičovat. Já jsem šla úplně z jiné místnosti, říkám, ty mě bolí zadek, ty jo. A takhle, a teďka si nás koukali, jako fakt. Fyzicky třeba bolest? Jako, že tě propojeně bolí prdel, nebo počkej, a já ne, co? To ne, ty vole, to ne. Šaman nejsem, ty vole, zase. Co je nejhorší na to mít dvojče? Porovnávání. To věřím, no, to musí být jako, no. Jak nás každý porovnává, to nesnáším. To asi nic, ty vole, nevidím na... Ty vole, ale jako já si třeba s mým bráchou jsem taky podobný a vždycky někomu třeba ukážu fotku a... Ty vypadáš úplně jako tvůj brácha. Ne, já jsem unikát, já se nikomu nepodobám, já nejsem nikomu podobný. To má jako nějakou nevýhodu, ty vole. Podle mě to má taky jenom výhody. No, já si taky myslím. Jo, viděl jsi tam... Cyklon? Co? To tam je. Čet, já nejsem hologram, celý život je hologram, nic není reálný, všichni jsme roboti. Hezčí, to úplně snáším, to je úplně hrozný. A jak může někdo říct dvojčatu, že je hezčí, když vypadají stejně? No jo, tož jako, když si, ne, asi někdo řekne, že ta je hezčí a potom se nás pletou. Jo, a potom se na, ty vole, co ti na té druhé opravdu vadí? No tak, jako upřímně, ty vole, mě sere ten k***. Já mám odpovídat, ty vole. Jo, jo. Já všecko zařizuju. Když někam jdeme, tak všecko zařizuju já. Tak mě vadí, jaký jsi bordelář, vole, že mi ničíš věci. No, dobrý, no, zase. Hej, a většinou je to fakt o tom oblečení. Teď říkám, že tak jsem si to třeba oblíkla na sebe a Monika najednou, oh, to je moje, to si chci brát, já. Mně se dá asi ten k***n, ty vole, to pije furt. Kámo, ale dobrý, že oni když jsou dvojčata, tak mají většinou i stejnou třeba velikost oblečení, takže když se ti třeba něco nelíbí a tomu druhému se to líbí, tak to nemusíš prodávat a jen to dáš mu a třeba za levněji nebo něco, chápeš, to je na docela cool. Ty vole, svetovaný. A třeba budeš mít stejnou velikost bod, chápeš? To je docela cool, chat. Ty vole, to je Táta, když jsme byli...
jeden hezčí než druhý, souhlasím. Teda, mluvíš o těch slečnách, že jo? Když malý, tak táta vždycky dělal, že my jsme měli jako ty šlupinky, jo? A ty tam byly ty kuličky, že jo? No a my jsme se hádali, že někdo má víc, někdo má méně. Tak táta to počítal. Jednu kuličku po kuličce, aby jsme měli stejný. Jako nedělám si srandu fakt. Klasická otázka, tuhle tu slyším minimálně 5x do týdne. Šli byste spolu do trojky, za jakých podmínek? Ty. Ne, nešli, určitě ne. Co to je za otázku, vypadá, že jsem někde z Alabamy, nebo co to je za otázku? Jo, to je divný. Protože to je divný, jako to je divný. Fuj, proč jsi se to vůbec ptal? Taky dali byste někdy incest, lol. Co? Tak kámo, víš co, ty podmínky by byly takový. Teď mě poslouchej, ty vole. No ani za žádných podmínek, abych nešla. To taky je, na nikdy. To přijde. A na to se nás to fakt ptá hodně lidí, jako fakt. A třeba my jsme byli v práci, jakože v restauraci jsme pracovali, tak nás tam jeden kuchař se nás zeptal, jestli se osaháváme navzájem. Co? Proč by se měli osahávat, vtf? No to jako jistě. A já, aha, ne. Jako z nudy třeba, že jsme byli doma. Ne, prostě se osaháváme. Co to máš? Odpače? Kámo. Podmínky bych asi nastavil taky, jaký byly minulé. Nic bych na tom neměnil a bylo by to v pořádku. Kama, ale mně se líbí, že přesto jsou dvojčata, tak jsou takový jako minimálně vizuálně, takový protiklad. Že tenhle týpek je třeba oblečený jako takový klasický gangster, bitkář, rozbiju ti držku a tenhle Borec vypadá jako kdyby byl novej CEO Apple prostě. A nevím no, asi bych se s ní třeba úplně nelíbal. No to ale taky ne, ty vole. Bez podmínek, bez smlouvy prostě, na vostro. Takže byste šli dobrý. Jo, určitě, ty, určitě. To bylo úplně jedno třeba. Jako chtěl bych, no. By byla prdel podmínky. Jo, to byla asi nebyla. A jinak podmínky fakt by nebyly žádný asi. Jenom jako asi tvé, že my bychom spolu úplně to jako, kam. Víš co? Jako by jsme se nelíbali spolu nebo. Co víš o té druhé a nikdo jiný to neví? A to bys právě neměla říkat, no to ty nevíš. To asi ale nemůžem říct. Tak to všechno, ale to nemůžu říkat. To asi víš všechno, ne, podle mě. Hodně věcí vím. Takový ty právě. Če nikdo neví o hlasech v mé hlavě. Sárny, že jsi někomu lhala o tamtom a o tamtom a že si jeden den šel za tím chlapcem a druhý den za tím chlapcem. A tak to není, to je taková klasika. Vzájemný to máme. Ano, ano. Nebo že... Že spíš s zadanýma. Ne, to máš ty? Co? Komu to jak se krysnuli? Takovej snič. What the fuck? Mám tak já. Využili co? Jste někdy to, že máte dvojče? Furt. Tak jak nejsme stejný, že jo, tak jsme to třeba nemohli úplně využívat, že jo. Při zkoušení, hey, my jako upíseme, furt... my se furt střídáme. My se vyměňujeme prostě v hodinách. My jsme třeba ne, každá v jiné třídě. A tak my se vyměníme, jako my jdeme na záchod, tak to se přemýšlíme a vyměníme se. Jaká finta, jenom to nemá nějaká scénka z nějakého filmu. Hodiny, my se domluvíme, že půjdeme v půlce hodiny na záchod nebo v nějaký určitý čas na ten záchod, aby se tam vyměníme. A že už nás třeba nebaví. Víš to, že jednou vážně, jak to máš jako větší výhody v tomhle. Vlastně vstupy jako zdarma, já vždycky projdu, tak oni si mě pamatuju a potom projde ta druhá. Jo, vstupy zdarma. Jo, tady už byli, no, tak pojďte. Jasně. Na čapa. Při sexuální aktivitě. Jo. Co za situaci to bylo? Tyvo, tak to bylo prdě, jak jsem viděl, oši, tyvo. Už víckrát, ne. No to byla doslova prdel, no. Dvakrát jenom. Ty vole, to jsme byli ve Španělsku na dovolení, ty vole. Jsem tam vyšel z pokoje jako od jedný, ty vole. A šel jsem, ty vole, do obejváku a on tam, ty vole, víš, na čtyřech, ty vole. A píčo, ty vole. Já jsem tě načapala. Protože tak detailní popis. A to nebylo. Já vím, co myslíš, a to nebylo. To nebylo při sexu. Právě minulý týden tak dvakrát. A to nebylo při sexu. No to bylo bizár, tak jsem se na něj otočil, pozdravil jsem ho a pokračoval jsem. Ale jako je to takový... To prostě popsal, jako by byl v tom procesu, ty vole. Já jsem si jako v***a duši, otočí se. Čau brácha. A prostě pokračuje. To je fake story, sorry, to není realita. No to. No dobrý, no tak radši jako vypadnu. Jak kdybych se koukal na sebe, tak pojď. A vadilo by ti, kdybych si začala s tvým ex. Vůbec ne, my to takhle máme. Už se stalo dvakrát. Co? Počkej, to je mega divný.
Jako já chápu, že budou jiný osobnostně, ale je to hrozně vtipná představa, že borec prostě si řekne, že ta jedna není ono, tak zkusí tu druhou, co prostě vypadá stejně, co? Jste tam dokrát, takže vůbec to nám nevadí. Nevadilo by mi to, no, jako. Týpek si fakt řekl, musím zkusit celé menu před tím, než budu hodnotit. Po domluvě samozřejmě by mi to fakt nevadilo. Jako záleží, no, já jsem jako... Nikdy, vole, nic pořádně, vole, necítil, takže to nedokážu úplně říct. Ever. No, takže jak řešíte, když se vám líbí stejná holka? Prvního. Če to já naopak, to já cítím až moc. Já když nějaké slečně podržím dveře, tak už v hlavě vidím, jak se ženíme, jak spolu máme dvě děti, jak spolu máme rodinu, jak spolu máme dům, jak máme nejlepší život. Přesně tak. Stačí pouhé podržení dveří, če. No, pomluvíme potom, kdo zbalí dřív, tak to je. No. Ale jako... A co když je to stará žena? No, proto jsem říkal slečna. To jim řekni, ty vole. To řešíme tak, že odmýváme, vole, a ti to končí. Jsou tam nějaký debaty o tom někdy, ale jako ve finále nám to asi jedno. Ne, nám to jedno, prostě kdo dřív přijde, ten dřív mele a pak si ji protočíme. Co? What the fuck? Jako takhle, já si tohle nedokážu moc představit, protože s tím, že můj brácha je 9 let starší jak já, tak samozřejmě jako... Ty chápeš, ten rozdíl i v tom milostném životě věkovej je jako docela velký, takže já si tohle nedokážu úplně představit. Přesně. Ale to by je 48, ever. Ne, ty vole. Jako máme stejný vkus, ale jako jedna prostě, no my nejsme na vztahy, to je těžký, no my jsme na stejný. Kdo dřív bere, vole, ten dřív mele, ty vole, asi, nebo jak se to říká? Ty vole, ono, ty vole. Co byste chtěli, aby se lidi přestali ptát? Jo, nejhorší otázka je ta trojka. Jestli bychom šli s ním do trojky. To je na každé akci, to je furt dokola. To je třeba co hodina, to jestli půjdeme do trojky s ním. To je, jako fakt, když jsme někde na akci, jako když třeba někde na zábavě nebo prostě v klubu, tak se nás fakt každý ptá. Tak jako nějak se nás ani na nic neptá, ale tak... No, nebo s tím, jestli jsme jednováční. Asi nejsme, že jo? Asi ne, že jo? Kdo je starší? Jako, já myslím, že v momentu, co jsi starší třeba tak o 5 minut, tak je to jedno. Jako dáváš váhu mému názoru na tvoji partnerku. 40 kilo. Tože ani ne tak velkou, my většinou to máme stejný, že jakože to cítíme. Chápeš, jakože já vždycky, když řeknu, že jo, ten je dobrý, tak ty řekneš, jo, ten je taky dobrý. Protože většinou ty partnery jako známe dost stejně. Jo, no, máme stejný vkus. Tě, sorry, ale to je, jak jako známe stejně, to je trochu sus. Takže to je jako celkem jedno, no, jako zajímá mě to, ale kdyby mi řekl, že není hezká, tak mi to je jedno. Jako takhle, dokáže mi to ovlivnit v tom, když mi řekne, že to není nachozrý. Tak jenom opíchám. No, asi tak. Kámo, co to sleduju? Chtěli byste partnery dvojčata? Jo, ježiš, to mi... Hej, si úplně představ, můj sen je mít dvojdomek s dvojčatama. Chápeš to jako být jako... Já bych chtěla mít ten svůj amat. A jo, jak má pat amat. To je, mohlo by to být zajímavý, jako. To by asi bylo dobrý. Kdy mám svátek? Aha. V červenci? Kdy mám svátek, kámo? Tak to nevím. To nemá nějaká. No a to bude nějak uprostřed, no, takových 16 nebo nějak takhle. Já to nevím, takže... Někdy v květnu, ne asi. V červnu, ne. Bez těch emocí, které tam dělají, by to byla skvělá NPC konverzace. Ten, den, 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 den. Červnu. Co bys si se mnou vyměnil? Že mi přijde, že se nikdy nestydíš. Tak to, protože já jsem jako se to... Mně přijde, že jsem víc stydlivá a ty ve společnosti jsi víc ukecaná a taková víc uvolněná, jako taky hodně mluvím, ale není to jak ty. A přijde mi, že máš jako... Že to jsem celý já ve společnosti, nejvíc extrovertní, nejvíce se všema bavím. Já mám si prdel, já vždycky zalezu do rohu a bavím se maximálně s jednou osobou. A víc takový jako, že si víc každým rozumíš než já. Fakt. Tak to nevím, no tyjo. Asi bycáky, tyjo. Jak jsi z toho vyměnila prsty na nohu? Určitě prsty na nohu, ty máš lepší prsty, já mám takový. Já mám hezký, oválky, no, já mám hezký. Mně se taky líbí. A jsi z toho vyměnil vlasy, kámo. Jo, teď ti závidím, to má jak černo. Kámo, mám fre... Počkej, co to řek? Taky líbí. A jsi z toho vyměnil vlasy, kámo.
Jo, teď ti závidím, ty vole. To má jak Černoch, kám. To bude co? Mám kouty jak frýskut, vole, před operací v Turecku. No kámo, čau. No nazdar, řek to ten páteček. Ale padá to. Ty vole, jak to? Jsi říkal, že máš pecka plán? Okej, jak co je tohle za promo, to už nemyslej vážně, ne, v tom show, co to je? No, skvělý show, ty vole. Tohle bylo fakt skvělý show.